Turistická informační centra z celého Zlínského kraje si dala dostaveníčko v Otrokovicích. Při semináři si nejen vyměňovali zkušenosti, ale pro zájemce byla k dispozici například i burza informačních tiskovin. My se domlouváme na tom, jakým způsobem lépe spolupracovat, jakým způsobem si vyměňovat informace a samozřejmě dáváme infocentrum metodické rady k jejich práci. Jaký byl letos trend v turistice? Tak turistický trend vždycky určuje jednak počasí ve velké míře a ve velké míře také lze očekávat to, že lidé budou hledat prostě zážitky. Jo? Takže je to prostě otázka toho, jaká bude nabídka. U nás nabídka bude 100% výborná, protože máme letos velmi významné folklorní akce, berte si, že na Slovácku letos proběhnou 3 jízdy králů v Kunovicích, ve Ločnově, v Hluku. Tato slavnost je zapsána na seznam UNESCO. Máme velmi dobrý program pro návštěvníky v Kroměříži, což je zase město spojené s památkami UNESCO. Ve Zlíně je nově vybudovaný Baťův institut, který už si získává po prvním roce provozu své nadšené příznivce a lidé tam prostě jezdí. Berte si, že se vlastně teďka dobudovává systém cyklostezky kolem Baťova kanálu, bude dokončený úsek vlastně z Kvasic do Otrokovic, což je vynikající zpráva pro všechny, kteří vlastně z Otrokovic jezdí směrem do Kroměříže po cyklostezce, už nebudou muset jezdit potom prakticky životu nebezpečnému úseku mezi Bělovem a Kvasicemi a pojedou po cyklostezce, takže je spousta pozitivních věcí, které podle mého názoru pozitivně ovlivní i návštěvnost turistické sezóně. Dokáže náš region konkurovat těm turisticky oblíbenějším, když pominu třeba Prahu samozřejmě? Tak Praha je kapitola sama o sobě, do Prahy jezdí přes 80% všech turistů, kteří navštíví Českou republiku a od těch zbytek si perou ty ostatní regiony. Nám se dlouhodobě daří v té konkurenci obstát. Co nás těší, že díky vlastně té zvyšující se kvalitě infrastruktury, o kterých jsem mluvil, k nám nachází stále více cestu i zahraniční turisté, kteří jsou z hlediska příjmu cestovního ruchu velmi důležití, ale důležité je také to, že spousta lidí, kteří navštíví Zlínský kraj jako turisté tuzemští, to znamená z České republiky, tak se sem rádi opakovaně vrací, protože tady nacházejí přátelské prostředí, velmi kvalitní služby, atraktivní lokality a to je velice cenné pro to, aby vlastně příjmy cestovní ruchu se udržovaly a rostly. Ani sichravé počasí neodradilo stovky návštěvníků, kteří se přišli podívat i něco drobného zakoupit do Otrokovické naděje. Tradiční velikonoční jarmark pro ně připravili tamní klienti pod pečlivým vedením sociálního zařízení. Dneska máme zase tradiční jarmark velikonoční, který připravovali naši klienti, různé ozdoby, dobroty, velikonoční věci na Velikonoce, na výzdobu, aranžma a tak dále. Klienti se připravují téměř od nového roku, vlastně po Vánocích hned začínáme dělat už velikonoční věci. Inspirujeme se na internetu a hlavně to do toho vnáší ten duch klienti našeho domova. Velikonoční jarmark naděje je každoročně příjemná akce, kterou tady připravují klienti naděje. Je moc příjemné se podívat na jejich výrobky, jejich rukodělných dílen, nebo si projít i celé tady stanoviště a středisko naděje. Když si k tomu tady člověk dá klobásku nebo ten párek v rohlíku, který tady nabízí, tak je to moc příjemné a já bych všem celé otrokovické veřejnosti chtěli tady pozvat, ať přijde, navštěvuje akce naděje, protože jsou to moc příjemní, šikovní lidé a když ten čas najdeme, tak vždycky mezi ně rádi přijdeme. Samozřejmě už spolupracujeme několik rokov, keďže sme vaše družobné mesto a prišli sme sem aj z príležitosti konania medzinárodnej konferencie Enersol, tak zavítali sme práve aj na tento jarmark, keďže podobné zariadenia ako je Nadeje máme aj na Slovensku, aj u nás v Dubnici, takže sme považovali za príjemne navštíviť aj tieto príležitosti, aj tento jarmark. Páči sa nám tu, je to naozaj pekná vec, skvelá príležitosť, ako tým ľuďom vyjadriť podporu, že to robia naozaj skvelé pre tých handicapovaných ľudí, aby aj oni pocítili naozaj, že niekto na nich myslí. Absolventi Baťovy školy práce se sešli ve zlínském hotelu Moskva.
Při své výroční schůzi hodnotili uplynulé období, ale také se pohledem legendárního továrníka podívali i do budoucnosti. Tak je to standardní způsob, napřed je zpráva o činnosti, potom obsáhlá diskuze a vždycky to doplníme ještě nějakými takovými zajímavými věcmi, jako například výstava 12 panelů o historii firmy Baťa, potom budeme tady promítat film, který se jmenuje Zlín ve filmu. No a samozřejmě ti naši hosté mají příležitost si navzájem vyměnit zkušenosti z toho, co za ten rok od poslední výroční schůze se událo a konalo. To je takový ten standard. Jakou má náplň v současnosti váš klub absolventů Baťovy školy práce? No tak základní myšlenkou je neustále propagace myšlenek Tomáše Bati, jeho způsobu řízení a výchovy mladých lidí. To je základní, že? Samozřejmě je tam i činnost zájmová, pro své členy pořádáme každý měsíc takzvané klubové středy, kde si zveme zajímavé lidi z okolí, ze Zlína, cestovatele, politiky, historiky a podobně. Přišel jsem mezi přátelů takých, kteří mají hodnoty, které spolu sdíláme vlastně. A to jsou věci, které myslím si, že budou trvat, trvají a jsou to hodnoty, které znamenají velmi veľa pro současnou dobu. Tak, aby jsme se vrátili k tomu, co bylo dobré, co bylo vzácné a co nám přinášalo rozvoj. A to si myslím, že ľudia Baťovci, absolventi doteraz žijící, absolventi Baťovej školy práce, stelesňují vlastně. A za nimi jsme přišli, za týmito přátelmi sem do Zlína. Odkaz Bati a vůbec všechno, co Baťova rodina v Otrkovicích dokázala, je velmi důležité si stále připomínat, ale je potřeba si také říct, že musíme jít dál, že na tyto tradice a na ty všechny věci, které Baťa nám tu nechal, je potřeba navázat. Nejenom o nich mluvit, že byli, ale zkusit se z toho poučit a pracovat dál. My se to ve vedení samosprávy města Otrkovice snažíme a Otrkovice posouváme od roku 2010 dále. Snažíme se o to nejenom povídáním, ale praktickými činy. Takže to všechno, co v Otrkovicích můžeme vidět, co se za tu dobu vybudovalo a dělá, tak má, nese prvky rozvoje města, které Baťa jednou měl vizi, že by mohlo být obýváno více než 30 tisíc obyvateli a bude to město regionálního významu, které bude prostě na té mapě regionu důležitým centrem. Nejenom pro občany, ale také třeba pro podnikatele. No a my se o toto snažíme. Takže budujeme od objektu občanské vybavenosti přes podporu podnikání. To všechno je kamínek do mozaiky toho města, o které Baťa by jednou chtěla, aby Otrkovice byly. Takže město pestré, kde žijí slušní pracovití lidé. A 40. ročník festivalu gymnázií se uskutečnil v Otrokovické besedě. Hlavní pořadatel akce Gymnázium Otrokovice díky perfektní organizaci připravil pro návštěvníky pestrou přehlídku kulturních vystoupení studentů liceí z celé České republiky. Festival založil blahé paměti pan Minář, který byl ředitelem gymnázia. Původní myšlenka byla, vytvořme festival, na kterém se budou potkávat soubory, nebude soutěžní, bude to jenom přehlídka, s tím, že si vzájemně ukážeme, co se na jednotlivých školách dělá, jakým způsobem my vedeme ty žáky k té kulturnosti a vede to v podstatě k tomu, a my se snažíme tu tradici zachovat, aby soubory přijeli, podívali se, co dělají jiné soubory, eventuálně si sbormistři vyměnili noty a řekli, ano, toto je dobré a zkus to a tak dál. To znamená, aby předávali si ty zkušenosti. Ale samozřejmě to, co jsem řekl na úvod,
těch souborů postupně ubývá, lidé se stávají více a více konzumními a nemají zájem sami od sebe zadarmo, to zdůrazním, zadarmo se kulturně nějakým způsobem vyžívat. Přestože souborů ubývá, Otrokovické gymnázium je významné tím, že má za prvé divadlo, variaci, a za druhé má výborný pěvecký sbor, který tady dnes určitě vystoupí. Ano, my jako pořadatelé samozřejmě snažíme tu tradici se držet. Divadlo má 56 let, sbor má o 10 let míň, to znamená, ta tradice je obrovská. Když zvážíte, že gymnázium samotné má 60 let, tak v podstatě těsně po příchodu začalo vznikat divadlo, které založila teda mimo jiné moje maminka, to volím si to teda připomenout. Takže jsme rádi, že my tuto tradici držíme. Svým způsobem to vnímáme i tak, že je to jistá prezentace nejenom školy, ale i města, a že samozřejmě jsme důležitou vzdělávací, ale i kulturní institucí na území města. Festival gymnázií je akce, která dlouhodobě má své místo na kulturním nebi v Otrokovicích. Jsem studentem, bývalým studentem této školy, takže mě vždycky potěší, když mě pan ředitel pozve. Zároveň, protože jsem učil na Manesově škole, tak tady potkávám i své bývalé žáky, takže je to takové rodinné a já mám obrovskou radost, že prostě je to dlouho trvající historicky krásná akce a v podstatě se na ní podílí už několik generací kantorů, takže jak říkám, má své místo u nás v Otrokovicích a jsem moc rád, že si tu tradici drží. Když je přišel, tak je přišel.